Na místě stojíš, zrychluješ každou vteřinou, pořád běžíš za jinou a svýho stínu se bojíš. A když už nejde zrychlovat, bereš ten nejrychlejší vlak, co v zakázaném pásmu lítá. Pusti starý katedrály, spí tví strážní andělé. Ty tě ale nezachrání, jsou to z pekla poslové. Když už nejde zrychlovat, bereš ten nejrychlejší vlak, co v zakázaném pásmu lítá. Mašina sviští bez kontrol a jenom jeden to má for, že když vypadneš, ta s kosou je hbitá. Vzal. A co teď na oblasti?